Jak už jsem říkala, přeji samozřejmě vše největším, nejvíc ke třicetinám. Mám je 30 divadlu, 30 let od svatby. Přejete si, aby vám bylo 30? No, bylo by to hezké, ale už si to ani nedokážu vybavit, jak to vypadalo v těch 30. No. Vy, Hanko? Já si to vybavuji, protože velmi dobře si to vzpomínám, protože to už jsem měla kluky, takže to bylo od rána do noci zápřah. Vy jste vlastně divadlo předali svým synům, říkáte, že dalších 30 let budete jenom dohlížet zpovzdálí, maximálně podáte nějakou radu. Co budete dělat? No, budeme odpočívat, ale já si myslím, že já se ještě jako nekončím s tím divadlem úplně, jako budu hrát ještě a pokud možno třeba i režírovat, takže ne, že bych to úplně opouštěl. A vy, Hanko? No, tak já určitě pokračuji v tom, co jsem tady také dělala, hledám hry, to mě baví. Takže vlastně velkou část té dramaturgie, kterou teď kluci vlastně na to navazují, tak to jsme ještě připravovali společně a v tom já pokračuji dál. Takže to je přesně moje parketa, akorát už se nemusím bát, že mi nepřijde někdo večer na představení. Už to není vaše starost? Ano, takže, ale naopak můžeme jet se podívat už v klidu třeba já nevím, do Londýna, podívat se, co se tam hraje, hledat si to, co by nás zajímalo, číst si, protože když hledáte tu hru do divadla, jak musíte hodně načíst, hodně vidět, takže to je to, na co se vlastně těšíme, na co bylo vždycky nejméně času. Máte ozdobu novou na vašem prsteníčku, kterou jste si údajně přál. Co se stalo s tím snubním prstenem, který jste si vlastně dali před těmi 30 lety? No, ten jsem ztratil právě. A víte kde? Vím, při natáčení jsem ho nechal někde v baskérně nebo na umyvadle, takhle, no. No a tenhle prsten, věděl jste, že ho dostanete, nebo to bylo překvapení? Já jsem si ho vyprosil, to byl můj nápad. To byl váš nápad. Abych ho dostal k 30. výročí naší svatby. Oslavili jste to nějak samozřejmě kromě? Samozřejmě. Jaká byla oslava? No, taková, no, jako rodina. Pane Hřbánku, prozradíte nám recept na tohleto šťastné manželství těch 30 let, protože vy jste v podstatě jako unikát v showbizu. Je to jednoduchý, je třeba se mít rádi. To vy se máte. Ano. Co vaše záda, jak to, že vás zlobí? Vy jste tady zmínil, že máte nějaké trable. Měl jsem operaci zad a kyčle, takže se mi to tak čas od času tak jako ozývá. Ale už hrajete. Jo, to já si vždycky dám prášek. Prášek. Takhle dneska jste si dal i maraton. Veškerá bolest přejde na jevišti.